Chtěl bych říct na začátek, že si hrozně vážím možnosti vystoupit ve prospěch půdní havěti právě tady a právě mezi vámi. Moc nejsem rád, že vystupuji po Mojkovi, protože to vždycky je trošku problém navázat se stejně atraktivním tématem. Ale pokusím se udělat, co je v mých silách. Na prvním snímku vidíte naši alma mater, naši univerzitu, jak se krásně vypíná nad Brnem. Nevidíte už možná téma, které tady je skryto mezi těma dvěma obrázky, potřeby živé půdy a možnosti zlepšování půdy. Téma je to jednoduché, můžeme to ukončit jednou větou, živá půda potřebuje pochopení. Jakkoliv je to jednoduché konstatování, vzhledem ke komplexnosti a složitosti toho systému, který dokáže nabídnout rostlinám živiny i v tak spouštněném substrátu, jakým jsou degradované úrodné půdy, tak je to věc, před kterou neustále smekám a která je neustále zdrojem pokory a úcty. Na prvním nebo na druhém snímku jsem si říkal, že by bylo dobré hned vymezit téma, o kterém se budeme bavit, nebo bych vám chtěl z toho zprostředkovat nějaké poznatky. Budeme se snažit popsat funkčně půdu nějak zevnitř, jak na sebe navazují jednotliví živáčkové a jak komunikují s tím neživým, co jim vytváří prostředí, kam musí ukládat nějaké pozůstatky svých životních drah a připravovat současně to prostředí na něco budoucího. První snímek, který uvádí, jakým způsobem se budeme dívat na půdu. Hned vedle ten snímek ilustruje situaci, která je v některých státech povolena a u nás povolena dozajista bude, až projdou některé projekty, které ukáží, že ano, aplikovat to nejgeniálnější hnojivo, které je k dispozici, totiž kompost, který je, ono to není moc k smíchu, který je vlastně pozůstatkem nějakých stabilizovaných organických konstruktů, které kdysi kytičkami byly a zase je v nich nějaký příslib, že mohou být. A když takhle ten traktor s tím rozmetadlem jede a rozprostírá tuto fantastickou hmotu do klíčící meziplodinové směsky, tak je to to nejlepší, co se může i v organickém, i v konvenčním zemědělství udělat. Uprostřed dolní řady snímků je žížala, tvor, který může převádět to, co ulpívá na povrchu půdy, jak jsme si to teď popsali, může převádět do konzistence více či méně tekuté. A tady už jsme u něčeho, co už od roku 2009 upozorňují vědecké články, že klást nebo spojovat naději se zlepšení obsahu organické hmoty v půdě s tím, že budeme aplikovat něco na povrch půdy a potom to zarijeme, je naději falešnou. Že to, co bychom chtěli v půdě vidět, to, co dříve naši předchůdci označovali jako nejstabilnější formy humusu, to nám dnešní vědci vymazali, řekli, že to neexistuje, že se máme ubírat jinými směry a těmi směry právě jsou tekuté formy uhlíkatých látek, které jsou produkovány rostlinnými kořeny, které jsou nazývány kořenovými exudáty, ale my si je klidně nazveme
kořenovým slintáním, jak chcete, nebo kořenovými šťávami, kterými se snaží v půdě, kde nemají odpovídající hodnoty živin, tak se snaží stimulovat to bezprostřední okolí, na co rozumí úzká skupina přátelských mikroorganismů. Ty tam vytvoří obrovské množství mikrobiální biomasy a takhle je poháněna první rovina nějaké potravní sítě, nějaké nabídky atraktivních bílkovinných konzerv, nebo chcete-li, ten kořen si natře to prostředí neživé jakousi mikrobiální paštikou, která je nesmírně atraktivní pro predátory mikroorganismů. A ti predátoři mikroorganismů uzavírají ty malé vnitropůdní cykly a jsou schopni tady z té armády mikroušů je převést třeba na močovinu a na to už ten rostlinný kořínek slyší. Přímo úměrně tomu, co je ochoten investovat do půdního prostředí. Bohužel toto ještě není v učebnicích, nebo se o to pokoušíme, ale je to proces, ke kterému směřují a vlastně v tomto duchu publikují i špičky v oboru celosvětově. Ukážeme si to v zápětí. Dalším obrázkem, pokud jsem koukem ucha zaslechl přednášku Mojka Vlašína, tak hovořil o tom, že zdraví naše, stejně tak jako zdraví nějakých větších tvorů, nebo i půdních bezobratlých, nebo i těch nejmenších, kteří mají zažívací trakt, se odvíjí od jednoho celoplanetárního zdraví. Tento článek s tímto obrázkem doprovodným je dostupný za peníze, ale abstrakt je dostupný pro každého na internetu. Ten obrázek také hovoří o tom, jak se propojuje z toho základního největšího zásobníku, který je v půdě, kde jsou obsaženy nejrůznější skupiny mikroorganismů, jak se propojuje přes prachové částice, které vdechujeme, přes ruce, na kterých ulpívá úměrně tomu, jak se je míjeme nebo nemíjeme, množství a spektrum mikroorganismů, které by třeba rádi s námi sdíleli náš osud. Podobně je to u rostlin, podobně je to u bíložravců, takže upozorňuji na to, že směřovat produkci potravin do nějaké nové spolupráce s vědeckými týmy, kteří nerespektují integritu půdního prostředí a snaží se vykousnout, vyštípnout nějaké funkční mikrobní celky a těmito očkovat půdu a spolíhat se nebo věřit tomu, že to budou daleko efektivnější nástroje pro zpřístupnění živin v půdě, je cestou, která je nebezpečná, cestou, která je falešná, která veskrze prospívá jenom tomu nikoliv konzorciu mikroorganismů, který je předmětem výzkumu, ale konzorciu vědců, kteří slibují nějaké takové falešné cíle. Těžko se to vysvětluje, ale já se nevzdávám a snažím se o to pořád. Na tomhletom obrázku je krásně vidět, jak Indiány vyšlechtěný kultivar kukuřice, jak se snaží hnojit svými šťávami v půdě, která je vulkanického původu, kde je vlastně nedostatek jílových minerálů, kde nemohou vznikat nějaké trvalejší úložiště organické hmoty. Se snaží svými šťavami, které vyrůstají ze vzdušných kořenů a které produkují tady tyto hlenové materiály, které zakapávají a tahle ta kukuřice, dusík, který se tady v těchto průhledných slizových fabrikách, toto jsou vlastně továrny na dusíkatá hnojiva. U nás je máme rozprostřená na polích nebo někde v blízkosti měst nebo v Sasku. Tady jsou lokalizovaná na rostlinných kořenech.
Kukuřice, která dostává do půdy 200 kg minerálního dusíku na hektar, nemá důvod takové množství hlenovitých látek produkovat a dělit se s nimi, s půdními mikroorganismy a větší půdní havětí. A tady tento kapitál, to, co nasyntetizuje ze sluníčka fotosyntézou, je ochotná investovat do těch 3-metrových velikánů, které vidíme na polích. Je toto pochopitelné, když ta rostlina nalistuje v tom půdním prostředí dostatek dusíkatých látek, ať už v podobě amonného nebo nitrátového jontu, tak nemá, je to pro ní určitá informační zpráva o tom, že nemusí do půdního prostředí investovat. Má to vlastně v genech zapsáno a může snížit na jednotky procent to, co by za jiných okolností produkovala do půdy. Ono je potíž v tom, že tohle to není vidět. A jakmile něco není vidět, tak se o tom těžko hovoří. Toto jsou látky, které mají životnost v půdě nějaký týden až měsíc, ale mohou stimulovat, nebo také nemusí, tu příkořenovou půdní havěť. Čas oponou trhnul a jak říkám, o humusu už není příliš dobré mluvit, ale musíme se bavit alespoň o tom, co se skrývá za těmi uhlíkatými látkami, jaké mají povahu, jakou mají povahu, podobu a co můžeme udělat pro to, abychom jejich zásobu v půdě změnili. Toto je publikace z roku 2020, tuším, od Kotrufa, kde hranice mezi částečkami organické hmoty, které jsou ještě rozlišitelné, z jakého původního originálního materiálu pocházejí, a částečkami, které mají dominantně mikrobiální původ, ať už jsou to mrtvé buňky mikroorganismu, částečně rozložené, zbytky mikrobiálních biofilmů, nebo mikroby, které jsou připravené na dlouhý spánek, na dormantní fázi v půdě, nebo jsou v podobě spor a jsou obklopeny svými glykokalixovými, svými výpotky, svými stavbami, které si těsně předtím, než upadly do tohoto stavu, vytvořily. Takovéto látky jsou jakousi paralelou toho, co se dřív považovalo za ty gigantické, mnohonásobně polymerizované, aromatické látky, které zůstávaly v půdě strašně dlouhou dobu, které nahrazovaly dílem kationtový sorpční výměnný komplex, který měli úžasnou úlohu v tom, že napomáhali persistenci vody, infiltraci a retenci vody v půdě a mohli bychom pokračovat. Tyhle ty látky jsou paralelou, ale jejich původ musí začínat v tekutém materiálu. Musí zatéci do každé představitelné skulinky v půdě, tam oslovit místní mikroflóru a ta se musí postarat o to, aby byla energie, která je v těch uhlíkatých látkách na vstupu, aby byla transformována do látek, které mají minimální obsah energie, tak aby nestimulovali další rozklad, ale které jsou současně připraveny na to, tu vnitřní bohatost zásob dusíku, fosforu, draslíku a tak dále, aby byly schopni rostlinám vydat těm rostlinám, které jsou připraveny investovat cukry v nějakém dalším vegetačním cyklu. Na rozdíl od toho představy, které se váží, já to teď promítnu už konkrétně z elektronového mikroskopu, které se váží na rostlinné zbytky a naše jakési naděje, ano, my vidíme posklizňové zbytky, my vidíme stébla slámy, my vidíme meziplodiny, my vidíme zelené hnojení a to je obrovská masa a když to zůstane, ono to určitě nějak obohatí. Ale představte si to, jak je to gigantické proti tomu světu, který je niterný,
je na kontaktu rostlinného kořene a toho okolí. Toto vždycky v půdě zůstává jako jakýsi ostrůvek, který má převis energie a nedostatek živin. Je to stokrát ohlodaná mikrobiálním životem ohlodaná kost. Promiňte mi ten příměr. Snad pro pochopení mě to odpustíte. Zatímco toto jsou nějaké mikrobiální hleny, mrtvé buňky, pozůstatky těch mikrobiálních biofilmů, které jsou stabilizovány na dobu, která je ten střední čas zdržení, střední doba zdržení je u tohoto materiálu delší než 10 roků, ale počítá se podle značených radioizotopů i na dobu delší než 1000 roků. Zatímco tady tento materiál má střední dobu zdržení, pořád je tam energie. Jsou to ostrůvky, které čekají na to, že tam přijde nějaká třeba močovina nebo jiné látky, které dočasně stabilizovaly tady tento materiál. Je to strašně důležité pro představu, jak spravovat půdní prostředí, co pro ně udělat. Ještě hlouběji můžeme jít a podívat se na nějakého hluboce spícího mikroba, který mnohokrát prošel stádiem hydratace a dehydratace a při těch pulzech, který vytvářel, tak vytvořil kolem sebe ochranou vrstvu, která je světlá při tom průchodu tím elektronovým mikroskopem těch paprsků. Zatímco šupinky jílových minerálů, druhotné alumokřemičitany, které jsou zdrojem pro zásobu nebo výměnu kladných jontů, vápníku, hořčíku a tak dále, tak ty jsou uspořádány nějak kolem toho tím pohybem tady tohoto materiálu. To je snímek, který je pozoruhodný svým stářím. Je to z roku 1986 a tady je nějaká dormantní bakterie označená tím písmenem B. Může nám tento snímek pomoci v tom chápání? Toto je snímek z nejnovější práce Kotrufa a dalších, který je vyňatý z knihy. A já tady citaci bohužel nemám, ale součástí té publikace by měla být. A pokud není, tak to pošlu asi organizátorům, protože to je narychlo přidané. Tady je krásně vidět souhrn odlišných vlastností. Rozmezí setrvání v půdě od 1 do 50 roku. Tady ta látka, kterou jsme si před chvíli představili, Mineral Associated Organic Matter, na půdní minerály nalepená, naagregovaná organická hmota v podobě nějakých pozůstatků mikrobiálních rejdů. 10 až 1000 roků ta měrná hmotnost vzhledem k té struktuře, vzhledem k té uhlíkaté kostře je lehčí. Tady díky těm šupinkám jílovitých minerálů je to těžší. Další základní rozdíl je v tom, že ten materiál je více komplexní vzhledem ke stáří a k postupnému ohlodávání tam zůstávají více ligninové molekuly než molekuly celulózy nebo hemicelulóz, to je jasné, ale je tady větší podíl uhlíku ku dusíku nebo můžete si tam představit ostatní atraktivní živiny. Tak tady je nedostatek energie a je to méně komplexní. To se také vlastně datuje od roku 2004, kdy italský humínkář, pan profesor Piccolo, řekl, že stabilní humusové látky nejsou ničím jiným než slabými chemickými, nechemickými, fyzikálními vazbami, van der Waalsovými, případně vodíkovými můstky, nahloučené fragmenty lipidů, proteinů, cukru, že je to všechno připraveno pro mikrobiální aktivitu, mikrobiální rozklad, jenom je to limitováno nedostatkem energie. Takže ta historie není úplně nová. Tady je detailnější pohled na to, abychom si představili, z čeho mají mikroby žít a
jak jsou vzdálení od zdrojů, protože toto je nějaký pozůstatek pokožky rostlinného materiálu. Vidíte, že jsou tam už perforované ty stavební polymery, stavební cukry rostlin a že to pro mikroby v dané fázi bez dostatku ostatních živin není příliš atraktivní a že spoléhat na tyto materiály, aby byly schopny předat živiny, není moc šťastnou úvahou, zatímco tady přesný opak. Navíc jsou to lepidla a tmely. Pro nás základní otázkou je, jak tento materiál, který dopadá na povrch půdy, jak z něho udělat, pokud možno, co nejtekutější materiál, aby byl schopen do těch všech potenciálních pórů, mikropórů, štěrbin a trhlin v půdě se dostat. Toto je cesta. Toto je cesta. Protože ta žížala, která přijímá ten materiál, ho zřídka kdy přijímá bez polepení nějakými prachovými částicemi. Ona přijímá současně s tím i částečky půdy. Ona prolézá v půdě dost často suchými zónami a musí mít ve svém těle dostatek zásoby vody, aby tu část, do které chce prolézt, aby zvlhčila, aby to změnila na kašičku, aby se jí tím lépe prolézalo. Takže ona přijímá ten materiál jednak prekolonizovaný, jednak už pokrytý nějakými mikrobiálními slizy, jednak už zaprášený, takže je to ideální míchačka pro to, aby na konci byly tyto materiály, které jsou nějakým prekurzorem těch látek, které jsme si označili jako ty stabilnější. Navíc musí produkovat sliz, aby nebyla zraňovaná. Pan doktor Hartl z Bioforschung Austria z Vídně vždycky doporučuje těm, kteří váhají, jestli danou chemikálii použít na svá políčka, na svoje zahrádky. Udělejte si jednoduše pokus, jestli vaše žížalky to budou schopni přestát. Odklopte si víčko a zkuste si tu kapalinu nalít mezi sliznici oka a to víčko. A pokud vám to neublíží, tak to klidně aplikujte, protože to pravděpodobně neublíží ani žížalám, ale upozorňuje na to, že ty žížaly nejsou schopny vydržet ten pokus do nekonečna, že je musíme zase rychle dát do půdy, protože nesnáší UV záření. Ty chodbičky, jak tady vidíte, ti, co jste blízko, tak jsou vyslány po svém povrchu materiály, které produkuje ta žížala a přemisťuje velké množství. A je to ten posel, díky kterému můžeme zabezpečit ventilaci i hlubokých půdních staveb nebo vrstev. Že je to atraktivní, že zase rostliny mají receptory pro to, jak si krásně zjistí, kde ten materiál se snadno, nebo ty živiny snadno získávají a pokrývají ty stěny těch žížalých chodbiček kořeny a jemnými kořeny a kořenovým vlášením a ty základní dodávky cukru tam směřují, aby mikroby byly schopny, protože oni nemají ty enzymy dostatečné na to, aby se dokončily rozkladné procesy tady těchto úložišť, aby byly převedeny do podoby dostupných živin. Takže tím pojítkem, to už jsem si dovolil sám, je tady tenhle ten tvor, který je schopen tenhle ten materiál, ty částečky té rostlinné hmoty převádět na ten kvazi stabilní půdní, teď bych neměl říct humus, na kvazi stabilní půdní maom. Mineral Associated Organic Matter. Jak toho dosáhnout? Jak dosáhnout toho, abychom nemuseli vstupovat do půdy, neničili životy žížal, trvalý pokryv každé pídě půdy, zajistit po sklizni hlavní plodiny nebo té cílové rostlinky, řetkvičky nebo čehokoliv, zajistit okamžitě síjí a nejlépe síjí takových rostlin,
které už dneska na trhu jsou, které vytvářejí složité směsi, navzájem si nepříliš konkurující, ale rostlin, které mají tendenci prorůstat do hloubky. Oni jim asi nic také jiného nezbývá, když ten výsevek násobíte tak, aby byl větší než doporučený. No a v tom prostředí jsou nuceny, aby vytěžili dostatečné množství živin, tak jsou nuceny investovat. A je to pro nás je to způsob vlastně jak potlačit plevelné druhy, jak současně v uvozovkách zrýt půdu, jak obnovit nabídku atraktivních materiálů pro žížaly, které jsou nuceny prolézat z velké hloubky. Takže má to i svá negativa. Teď mě zrovna nenapadají, ale když mě dáte chvilku času, tak mě asi něco napadne. Ale hlavně teda to má pozitiva. Navíc, když se podíváte na to, že klíčem je pestrost, klíčem je umělá biodiverzita. No a Mojek tady hovořil o tom, že půda je nějakým základním médiem, které musíme respektovat, ale to médium a její obyvatelé nechtějí každoročně se vzdávat nějakých živin. To půdní médium směřuje sukcesí k nějakému ustálenému systému, nejlépe lesu v prostředních nebo v podmínkách Brna. Je to nějaká šípáková doubrava, která má genetické horizonty a každá ta půdní vrstvička má svoje obyvatele a dokáže tady tento půdní systém vyživit a obnovovat fantastickou primární produkci. Klíčem je pestrost, ale jestliže chceme s tou půdou spolupracovat v rámci nějaké obživy, tak musíme ten tlak té půdy k tomu, aby nahradili výživu bakteriální, výživu mykorhizní, musíme přerušovat čas od času, ať se to líbí půdním živáčkům nebo ne, protože jinak z té půdy nedostaneme takové množství plodin, jaké si představujeme. Podobný obrázek získáme, když se podíváme na rozbor všeho živého v půdě. Čím větší pestrost, tak tím více nabízíme různorodého materiálu a můžeme oslovit i nějaké specialisty. Do nedávné doby, v podstatě 100 let uplynulých, se snažila půdní biologie a půdní mikrobiologové popisovat to, co v půdě je funkční na základě odebrání vzorku, zředění, kultivování na selektivních živných půdách. Toto je selektivní půda pro houby. Je to krásný estetický zážitek, ale a můžete spočítat, kolik je zárodku na nějaký objem půdy, ale nevíte, jestli tenhle ten zárodek té houbičky neležel v půdě 2000 let a nepromlouval do toho. Byl ve stádiu nějakého výtrusu, nějaké spory. Nebo naopak je to fragmentovaná houba, která nemá dostatečný úsek na to, aby změnila strategii, aby využila tady toho luxusního prostředí s luxusní nabídkou a rozvinula plejádu svých schopností na Petriho misce. Má to velká omezení a to ještě nebylo to poslední, co jsme se dověděli vlastně na přelomu století, že z půdy, tady vidíte i bakteriální kolonie, z půdy je kultivovatelné jenom 1%. Neslyším mohutné zahučení v auditoriu. Takže 100 let tady bádáme s něčím, co má výpovědní hodnotu 1%. Molekulární biologie nás posunula trošku dál, ukázala nám, jak bohatý je půdní mikrobiom, ale zase ona nám rozbije všechny molekuly DNA, případně RNA do malých fragmentů, přečte každou dusikatou bázi, narovná to podle nějaké databáze do potenciálních skupin mikroorganismů, ale nevíme nic o té funkční stránce. A nevíme zejména nic o tom, jestli nám nechybí klíčoví hráči, kteří jsou schopni modulovat celý mikrobiom půdní a říct,
Hele, Fešáku, s tou aktivitou, se kterou tady začínáš, jo, že nám začínáš štípat nějaký celobiózy na jednotlivý glukózy, s tou počkej. Jo, ještě není čas na to, protože není uvolněno z jiných skupin mikroorganismů dostatek dusíkatých látek, dostatek fosforečných látek. Nevím, jestli se vyjadřuju dostatečně srozumitelně, ale tihleti klíčoví hráči k sobě zhromažďují nějaké nitky k těm ostatním a dá se říct, že v tom půdním prostředí je neustálá informační válka, kdy každý z těch mikrobů říká, já jsem tady. A já tady přidávám hlas k tomu, že tady je srozumitelný pro všechny mikroby. Toto je můj soukromý hlas, který čeká na to, že někdo z mé rodiny ho vyslyší, ale pro ostatní je neslyšitelný. Zatímco ještě musí jednu povinnou látku, je to hrozná spotřeba energie, která musí být probíhat v reálném čase, aby ten celý půdní mikrobiom byl funkční. A teď si představte, že ta bakterie nemůže narůst do nějaké větší délky a šířky, než je zhruba rozměr jednoho mikrometru, to je jedna tisícina milimetru, není od přírody vybavená k tomuhle způsobu života. Ona musí pracovat s obrovským výměnným povrchem. Když se načte ten souhrnný povrch té mikrobiální kolonie, víme to v hnisajícím vředu, jak rychle musíme běžet k doktorovi, jak rychle se ta mikrobiální biomasa namnoží. A tam jsou specialisté, třeba ten Staphylococcus aureus, který ví, že v okolí není přátelská lidská mikroflora, která je brněním, která by řekla, hele, ty tady nemáš co dělat, toto není tvoje místo. Ne, ten Staphylococcus aureus dostává jenom signály od svých kolegů, že teď se musí namnožit, protože jinak by mohl z planety vymizet. Přeháním, záměrně. Tady vidíte nekoordinovaný nějaký mikrobiom, který může být v půdě, v rostlině, ale tady je na obrázku lidského mikrobiomu. Jsou to zaznamenané případy z infekce žaludečními vředy, je to tady popsáno. Chybí tam ti klíčoví hráči. Toto je mikrobiom, který byl popsán z nějakých rizobií, z nějakých bakterií, které infikují leguminózy, fazole, hrášky a tak dále a vytvářejí na jejich kořenech ony známé hlízkové útvary, ve kterých jsou lokalizovány bakterie kmene rizobium a fixují vzdušný dusík a vytvářejí první podmínky pro to, aby ta rostlina byla schopna syntetizovat bílkoviny. Tady jsou klíčoví hráči, kteří koordinují ostatní, ale ještě se jim to příliš nedaří. A tady jsou v té půdě, která je předpokladem nějakého předobrazu, jak by to mělo vypadat, hráči, kteří nedovolí, aby se ta rostlina třeba spolčila s některými mikroorganismy a vytěžila všechno a převedla to do pětimetrové kukuřice. Příklad Kaunicova ulice, kdo to v Brně znáte, a ulice Veveří, mezi tím je ještě lidské parkoviště, lidské v tom smyslu, že tam není automat, ale je tam jedna rodina, jejíž příslušníci se střídají a můžete tam ještě zaplatit lidsky mincemi nepříliš velký obnos na podmínky centra Brna. No a v takové navátině na rohu rostl tady tento krásný plevel, merlík bílý, Chenopodium arvense. Když jsem ho vyrval, tak jsem získal tento obrázek. Posuďte sami, hmota kořenů, hmota nadzemní části, není to úplně korektní, protože se mně nepodařilo získat všechny kořeny, předbíhám těm, kteří by hodlali vznést kritické slovo. Ale materiál, ze kterého rostl, byl pozoruhodný. To jsem chtěl ukázat, že ten materiál nemá v sobě ty klíčové hráče. A dovolí tomu merlíku, když vylije nějaké cukry, protože je to materiál relativně bohatý na organické látky, které se tam snesly, víme, jaké jsou záplavy pilových zrn v jarním období a dokáže z toho vytěžit materiál nebo živiny pro takovouhle hmotu. Zpátky, když se vrátíme, tak se můžeme ocitnout v této části obrázku. Chybí klíčoví hráči. No a když se podíváme na stejný merlík,
z parku před muzeem Leoše Janáčka, to je kousíček odsuť, tak tam je půda v agregátech, půda, která řekla, no Merlíku, je to hezký, že si vylil ze sebe tolik cukru, ale my ti dovolíme jenom úměrně tomu, jaké investice si do téhle hry, do tohoto vnitropůdního obchodování vložil. A on nezastírá svoji hlavní strategii, že jo, je to R-strateg, který musí vytvořit obrovské množství semínek. Že dá se říct, že pokud jsme zemědělci a daří se nám našim plevelům takhle, tak ještě ta půda není úplně v pořádku, ještě ti klíčoví hráči chybí. A chybí třeba také ta základní fyzikální struktura půdy v podobě agregátu, což jsou stabilizované hrudky nějaké od 1 do 5 a i více milimetrů. Další zajímavý pohled, nevím, jestli to vidíte ze zadních řad, ale pokusím se to komentovat. Je to rozděleno na 3 části. Toto je část blízkosti kořenu, je tam ten kořínek znázorněný. Toto je část v blízkosti, pro tuto chvíli nechme do té půdy zaorat kousíček slámy, jo, nějaký rostlinný zbytek. A toto je půda intaktní, ve které je půdní mikroflora do nějakého 0,5%, 1% celkového objemu, celkové hmotnosti. Tady je nejbohatší biodiverzita. Tady se podařilo přes ty uvolňované glukózy z toho rostlinného kořene oslovit jenom výjimečnou skupinu, která je schopná navázat spolupráci s tou rostlinou, pokrýt její kořen, ochránit ji před potenciálně patogenními mikroorganismy a namnožit svoji vlastní biomasu do té míry, že začne být blokovaná nedostatkem fosforu, dusíku, draslíku a dalších látek. A to je pro tuto namnoženou biomasu signál pro to, aby otevřela všechny otvory, které mají v těch proteinových kanálcích a začala vylučovat extracelulární enzymy na degradaci okolních látek v té půdě, které mají potenciál uvolnit dostatek fosforu, draslíku, dusíku. Pokud dusík není, tak aktivita volně žijících fixátorů dusíku je v blízkosti toho kořene řádově o několik řádů vyšší, než je v okolní půdě. Takže je to úzká skupina mikroorganismů, která umí naslouchat a slyší na potřeby této konkrétní rostliny. Jinou mikrofloru najdeme na jiných kořenech. Tady je ten zbytek, který je reprezentován tím vysokým podílem C k N. V půdě má všechno končit na poměru 10 uhlíkatých jednotek na 1 jednotku dusíku. Je to jednoduché, když si dáme na nos obě dvě ruce a nejsme truhláři, tak to snadno zjistíme. 10 uhlíkatých na 1 dusíkatou. To znamená, každý nárůst u dobře uloženého dusíku znamená i určitý podíl zakonzervovaného dusíku. Každý nárůst uhlíku potřebuje i dusík. No a v případě, že se nedaří navázat odpovídající spolupráci s bakteriofloorou okolí toho kořene, tak musí rostlinný kořínek investovat do spolupráce s mykorhizními houbami, což je proces, který je dlouhodobější, zhruba o 1 řád, ale vyplatí se, protože ty cukry jsou nastěhovány třeba až 7 cm od povrchu toho rostlinného kořene. A zatímco ta rostlina v tomhletom stádiu oslovuje zhruba 7% půdy pod sebou, tam, kde roste, to je taky zajímavý údaj, protože když si to představíte, tak jedna rostlina se na totéž místo může dostávat jednou za nějakých 12, 13, 14 roků. Znamená, to úložiště musí po tuto dobu být funkční z nějakých jiných zdrojů. No a co jsem to říkal? To jsem skončil. Já jsem měl nějakou úvahu a nějakou myšlenku. Mně se to stává čím dál častěji. A když má mykorhizu, tak je schopná oslovit až 25%, což je 4x, 4,5x možná víc.
podle nějakého literárního údaje. No a toto je to, proč jsem nechtěl, aby se tenhle ten materiál tady udržel někde na nějakém médiu. To jsou obrázky, které jsou pro článek Ekologické zemědělství je zemědělství budoucnosti, který by měl vyjít ve slovenském časopise naše Pôda. Říkám to, Lubo, říkám to dobře? 15 minut? Úplně do konce, nebo? Takže když se na to podíváme, je tady určitá časová spirála, která by měla informovat toho, kdo se na to dívá, že tak to postupně probíhá. Tady je popsán půdní agregát, který se skládá z nějakých malinkých materiálů, nějakých prachových zrn, písčitých zrn. Skládá se ale také ze sekundárních materiálů, kterými jsou alumokřemičitany jíly, šupinkovité útvary, které mají obrovský povrch a obrovskou sorpční výměnou kapacitu. Jednu necnost mají, mění svůj objem. Za sucha uzavřou sobě zdroje živin a je to pro rostliny určitý problém. Na rozdíl od organických zdrojů, tady jsou ty úložiště. Toto se mi nepodařilo jinak, než takhle symbolicky vyjádřit. Toto je mikropor, který má méně než 20 mikrometrů, kde se mohou nějakou pitomou aktivitou nějakého strýce z města rozvinout, myslím, mikrobiálního strýce z města, který nerozumí půdním prostředím. Tak třeba ten, já nevím, bacillus začne rozvíjet svoji aktivitu a není tlumený klíčovými hráči, který by řekli hned, tady nejsou podmínky výměny plynu, výměny kapalin takové, aby si tady takhle rejdil. Rozumíte tomu? Tady jsou přirozené limitace. My je ještě moc neznáme. Jejich celé spektrum. No a na okrajích jsou těch půdních agregátů, jsou životaschopné mikroorganismy, které čas od času jsou obdařeny těmi pohybovými aparátky a jsou schopny vnímat signály, které se šíří z kořenové špičky. To je otázka několika desítek minut, aby ta rostlina oslovila přátelské mikroorganismy, aby ji chránili proti potenciálním patogenům. No a pokusil jsem se znázornit ty, které už porozuměly řeči rostliny a odbourají veškeré zábrany. Zeleně, to jsou mikroorganismy, které jsou schopny přejít na tu exponenciální fázi růstu. V určitém sledu událostí se začnou obklopovat mikrobiálními biofilmy, protože jsou limitovány zdrojem energie, zdrojem živin. Tady to zvětšení má co říct k tomu, co jsme si před chvíli ukazovali, k tomu MAOM, Mineral Associated Organic Matter. My se snažíme v jiném projektu výsledky, které jsou z laboratoří a jsou na protokolech, že já nevím, zásoba dostupného fosforu je v takových a v takových mezích, zásoba draslíku, vápníku je taková a maková, které jsou často obtížně srozumitelné nebo často ani nemají blízko k té realitě, protože na půdách deficitních fosforem si rostliny vesele rostou a fosforu mají dostatek, to je poměrně častý obraz našich polí, tak jsme se snažili vytvořit systém nějakých jednoduchých ocenění půdy, ohodnocení půdy na základě kombinace fyzikálních, chemických a biologických parametrů. Alespoň dva z každé z té oblasti, a výsledek zaznamenáme do nějakého polygonu, kde ten základní polygon bude syntézou toho, co jsme v rámci toho česko-rakouského projektu na mnoha polích naměřili. Principem je porovnat si třeba půdu ekologického, toto je naše výzkumné políčko Březové nad Svitavou, to je jedno, nějakého políčka, které vykazuje takové symptomy, takové charakteristiky, které jsou žádané tím daným zemědělcem a půda, která je z nejrůznějších důvodů deficitní, aby si zmapoval, kde teče půdě do bod.
Ty parametry nejsou náhodné, vychází z práce Kuziakova a Zamaniana z roku 2019 z nějakých takzvaných master soil properties, které jsou dostatečně citlivé na dlouhodobé trendy, změny v dlouhodobých trendech. Děkuji. A současně nejsou schopny vnímat třeba změnu plodiny, která se v daném roce pěstuje. V rámci tohoto, já tady jsem to mohl vykládat takhle, tady je třeba půdní dýchání, jednoduchá zavařovačka, sorbent na jímání CO2 a z nárostu hmotnosti se potom vyhodnotí, jak ta půda dýchala. Stabilita půdních agregátů, objemová hmotnost, odebráno speciální sondírkou, to všechno jsou parametry, které mají nejvyšší výpovědní schopnost v rámci toho, co jsme si předsevzali. Toto je pan doktor Alexander Eder ze Spolkového úřadu vodního hospodářství. Je to fotka z předvčerejška. Snažil se svoje metody na stanovení stability, vodostálosti půdních agregátů korelovat s nějakým jednoduchým způsobem. A toto je výsledek. Tři kategorie, nejméně středně a nejvíce stabilní agregáty. Tomu bude rozumět každý a hezky to koreluje i s jeho vědeckými stanoveními. Jednoduše vybrat přímo v terénu do průhledné misky nebo do bílé misky, vybrat nějaké reprezentativní půdní agregáty, 10 minut to nechat ustát a pak s tím jednoduše ze strany na stranu takhle zamíchat. A toto udělá půda, kde nejsou mikrobiální hleny, kde nejsou mikrobiální lepidla, kde není péče o stabilitu, fyzikální stabilitu půdních agregátů. Toto je půda, kterou bych si přál na své zahrádce, kde přes ní bude protékat voda, bude se vyměňovat vzduch přesně tak, jak to ta půda potřebuje. Tady jsme v další části toho kořene, je to zase popsáno, zase to bude v tom slovenském časopise. V téhleté fázi se začínají uplatňovat jiné druhy mikroorganismů, které navazují na meziprodukty rozkladu těch uhlíkatých látek, které jdou z toho rostlinného kořene. Začnou se vytvářet proteinové nanovlákna, která jsou dutá, kde si mohou mikroby eventuálně vyměňovat nějaké zkušenosti, informace. A začnou se vytvářet hlenovité útvary, které fungují jako jednak pro ochranu a jednak pro to, aby ten mikrob měl dostatečné zdroje energie na pozdější dobu. Toto je celkový obrázek. Je tam hodně dat, je to všechno vytvořeno v PowerPointu, tak proto to chviličku trvá, já tady můžu klapat, jak chci. Tak. Já jsem to překlapal moc. Snažím se vrátit. A tady je vlastně ten systém, o kterém jsem hovořil. Mikroby strádají nedostatkem živin. Tady už vidíme nějaké etablované mikrobiální hlenové nějaké útvary. A vidíme, že ty... Nevidíme to, musíte mi věřit, že to množství mikroorganismů má několikrát větší kontaktní plochu s tím kořenovým prostředím, než má kořen. To je také strategie toho kořene. A že strádají živinama, nemají dostatek živin. Ale mají fantastické enzymy, které mohou nasměrovat právě do těch úložišť. Jo, a právě tady z téhleté nekrotické hmoty zejména, nebo z těch mikrobiálních hlenů výpotku, tam, kde je malý podíl uhlíkatých látek, vysoký podíl uhlíkatých látek. Těch 5 minut bych mohl dostat navíc. No ne. Oni tím rozkladem stimulovaným mimobuněčnými enzymy jsou schopni vytěžit potřebné živiny pro svůj další růst. Ale tohle jsou schopni zaregistrovat mikrobní predátoři, kteří jedou po povrchu kořene a oni nemají jenom ten likvidační účinek. Oni jsou schopni tím, že řeknou, hele, mikroby, ještě nenastal váš čas, abyste se uložili do těchto útvarů. A tím, že tam vytvářejí otvory v těch mikrobiálních hlanech, že přivádějí čerstvé látky, tak udržují ty mikrobiální společenství nebo ty komplexy v nějaké excitační úrovni výměny látek a energií.
přes ně se kapitalizuje vlastně ten prvotní uhlíkatý vklad z té rostliny do nějakých trávicích vakuol, kde ten prvok potřebuje energii, že ta energie je všechna pryč. Ale ta energie, kterou on získává, získává rafinovaně tím, že štěpí nějaké snadno štěpitelné makromolekuly a vápník, hořčík, draslík v nějakých jednoduchých organických sloučeninách jako odpad, včetně nějakých hormonů, vylučuje ven. Potřebuje energie. Fosforu, dusíku, draslíku má dostatek. Tady se uzavírá ta mikrobní smyčka, která je obecně dneska přijímaná. No, když si tohleto člověk řekne a pochopí to, tak není připravený na to, že mu přistane na stole nějaká publikace, která řekne, hele, Jardo, to je krásný, že jsi z toho pamatoval, ale ono je to všechno trošku jinak. Ale tím vás už asi dneska zatěžovat nebudu. Tady jsou obrázky těch predátorů. Tady je ta potravní vakuola, kdo je tady blízko, tak vidí ty buněčný ústa, na konci mají tu potravní vakuolu. To je pravda. Takhle vypadají prvoci v půdě, kteří jsou připraveni přecházet z té fáze zaplavené, plné vody do suché, že mají nějakou schránku. Toto jsou navazující úrovně, které zase vytvářejí chodbičky, umožňují proudění vzduchu a vody a mají ve svém zažívacím traktu to prostředí, které mikroby potřebují. Že oni se nezajímají o nějaké půdní částečky, o nějaké zbytky rostlinné hmoty. Oni to jenom přijímají, že to je suchar, který si oni sami v tom zažívacím traktu natírají tou mikrobiální paštikou, která je plná bílkovin, která vzniká vlastně dalším rozkladem té uhlíkaté hmoty. A to oni konzumují. A toto je to nové, že ani tady toto úložiště nezůstává uchráněno. Jo, že to je jakási druhá smyčka, že existují dravé bakterie, které mají sociální způsob života sami ze sebou, vytvoří si nějaká vlákna, nějaké hleny, po kterých kloužou, dostávají se do nejzaších míst a moc nesplňují potom ta kritéria prvotní ochrany. To jsou staré představy, ke kterým se hlásí Jarda, to jsou nové představy, kde ty bakterie hrají významnější roli v návratu. Mikrobiální predátoři z bakterií samotných. Mám 0 minut. A mohu ještě 2 obrázky. Já jsem před měsícem navštívil nejvýhlasnějšího ekologického zemědělce, který má vlastní školu na hranicích Rakouska a Maďarska, blízko slovinských hranic. Jmenuje se Josef Jugovič. Je to původem Chorvat před 400 lety. A tady jsme na poli, kde byla vysetá alibi meziplodina a ukazoval mě, jak ta struktura půdy v té konvenci vypadá, jak se rozpadá. Je to oglejená černozem, není to nic příjemného. No a na dalším jeho políčku jsem říkal, Pepi, ale já jsem zapomněl rýč v autě. On říkal, to nevadí. Vzal ruku, zabořili do půdy a vytáhl toto. Říkám, tak to zopakuj, tohle to musím předávat dál. Že někde na poli můžete zapomenout rýč v autě a hrábnout si do půdy a vytáhnout si vlastně pro rýčovou zkoušku. No a tohle to je upravený snímek z toho, že máme vlastně na půdě, teda na planetě jedno jediný zdraví a to je, jako už jsem byl, skoro jsem to měl naměřený, kdyby mě ten pitomej komputer nezdržoval. Děkuju za pozornost. Dobrý den, Filip Vávra. Já mám prosím vás dotaz ohledně dusíkatých fixátorů. Kdy, v permakulturní literatuře se uvádí, že když chceme uvolnit dusík, tak musíme nějakým způsobem poškodit tu nadzemní biomasu. Tak se chci zeptat, jestli tohle to platí paušálně a kdy se vlastně ten dusík uvolňuje pro ty ostatní rostliny z těch dusíkatých fixátorů, jak z dřevitých, tak i vlastně z těch vojtěžká a podobně. Děkuji. Děkuji moc za dotaz. Předpokládám, že nejste z nějaké vědecké komunity a že nehledáte
námět pro výzkumný záměr, pro projekt, ale já bych jednak tomu návratu, po tom, co jsem vyslyšel a přečetl, pořád nerozumím. Pořád nevím, do jaké míry se z toho, co se nahromadí v nadzemní hmotě, v podzemní hmotě. Oni tomu rozumí velmi dobře žížaly. Oni tomu velmi dobře rozumí obsahy těch hlízek, když se na ně podíváte na jaře a dáte si tu práci a najdete na Vojtěžce, pokud se vám to podaří, pokud už nejsou všechny ty obrovské nádorky vyprázdněny a jsou z toho jenom zbytky prázdných pytlíků v uvozovkách. Tak potom si můžete udělat obrázek, že si pohlídala ta rostlina samotná a přesunula to do čerstvé biomasy. Jsou tam publikovány obrovské ztráty. Jo, pokud jsem zejména třeba u těch rostlin, které si produkují vlastní toxické látky, používají se na sanitaci půdy donedávna, třeba hořčice, která část dusíkatých, velkou část dusíkatých látek, kterou získala usmrcením půdní havěti, vylitím vnitřního obsahu, všude tam, kde je schopna alokovat ty glukosinoláty a přesunula to do nadzemní biomasy. Ona v tom zimním období zůstává a listy jsou uvolňovány a ten dusík je z velké části volatilizován, převáděn do plynných forem. Tak tam se dá hovořit o nějakých větších ztrátách. Jinak opravdu my žijeme v době pohříchu, kde se dusík a dusíkaté hospodářství uvádí jako klíč k produktivitě a všechno je špatně. Protože máme dusíku teďka z atmosféry tolik, že v podstatě musíme dělat všechno pro to, abychom saturovali půdu po stránce energetické. Jo, že ta půda si ke svým dusíkatým látkám pomůže snadno. Kdyby náhodou se stalo a u vás na jednu rostlinu výkve, hrášku, fazole bylo více než 100 hlízek, hned mě prosím zavolejte. Já bych rád takovou lokalitu našel jednou. Jinak pořád jenom registrujeme úbytky ploch oligotrofních ekosystémů. Dneska už nenajdete vřesoviště, takže s dusíkem není ten hlavní problém. Ten hlavní problém je dodat do půdy paritní množství energie v podobě těch kořenových výměšků. Ještě jednou, chcete-li si udělat obrázek o tom, jestli záhora nekecá, vyrýjte si výkev, jetel, hrášek, bob, všechno soju, co tam pěstujete. Podívejte se na to, jak má nasazené hlízky. A pokud je má nasazené, nakolik jsou červené uvnitř, nakolik jsou funkční, nakolik investují energii z té rostliny do tvorby dusíkatých látek. Pokud jsou funkční, mají ve svých hlízkách červené barvivo hemoglobin, stejně jako naše, které hlídá koncentraci kyslíku tak, aby nebyla příliš vysoká. Pokud je vysoká, tak neprobíhá fixace dusíku a enzym nitrogenáza není stabilní v takových podmínkách. Takže je to kvadratura kruhu uvnitř těch továren na dusík, ale opravdu úvahy směřovat k dusíkatým látkám v dnešním období není úplně šťastná strategie. Už vás teď mrzí, že jste se vůbec zvedla a řekla. Já se omlouvám, já si svojí odpovědí vyřizuji účty s panem doktorem Hartlem, který před 14 dny měl svoje přednášky, kdo tam byl, Lubo tam byl, měl založené právě na dynamice dusíkatých látek a právě proto, že musíme hlídat tady toto, zejména v ekologickém hospodaření. Ano, je to pravda, ale pokud se budeme soustředit na toto a ne na tu energetickou stránku, tak bude komentovat neustále v půdě, kde bude málo organické hmoty, tak jako v těch velkých hostěrátkách to bylo. Rostliny takovéhle, ale když měl zarýt rýčem do té půdy, anebo nakrásně ponořit tam ruku, tak by tam byl ještě dneska. Tak já děkuju za odpověď, širokou v souvislostech. Ještě jeden dotaz stihneme, tamhle Eva. Lubo, potvrdíš nebo ne?
že to bylo hodně zacílené na dusík. Já bych se strašně ráda zeptala, v posledních letech jsou na trhu takový mikrobiální přípravky, efektivní mikroorganismy, vejky, flora, vital a podobně. Většinou je tam hlavně laktobacilus a má se tím jako postřikovat ty rostliny nebo i zalejvat. A z toho, co jste říkal, tak to vypadá, že to možná může i uškodit. Tak se chci zeptat, co si o tom myslíte. Děkujem. Ještě se zeptám sám, nebyl by tedy nějaký dotaz na dusík ještě? Stačila by odpověď, že ty látky neuškodí? Takže dovedete si jistě představit, že ten efektivní výměník v půdě představuje relativně málo, relativně hodně rychle rostoucích mikroorganismů. Právě těch, kteří jsme schopni kultivovat na selektivních živných půdách. Právě těch, kteří jsou schopni dokonce snášet takové vylomeniny, že praotce toho mikrobního konzorcia, kterým je potom polévána ta rostlina nebo je to aplikováno do půdy, dali do nějakého bioreaktoru, který probublávají ze spodu a dávají do toho cukernou melasu a on tam řekne svým dětskám, toto je ideální, tady se namnožme. Pak půjdeme k permakulturním zahradníkům. To jsou specialisté, kteří jsou R-strategové, kteří nemusí uškodit. Je otázka, jestli chceme tady tyto, nebo jestli se chceme spíše obrátit na aktivitu adaptovaných místně, adaptovaných, protože ty tam jsou taky. Ale potom je otázka, jestli je tam ještě máme po těch několika dusíkatých a sírných vlnách z atmosféry, kterými naše bioty prošly za posledních několik málo desítek let. Jo, když se podíváte na naše lesní velikány, které byly s předchozíma generacema klidně 300 roků, tak dneska hledáte spolupráci s mykorhizními houbami a tam jsou zvednuty vlaječky. Nechceme mykorhizu, chceme bakterie. Ale potom, když přijde sucho, tak potom zase ta rostlina, kde je moje mykorhiza, já chci vodu z takové vzdálenosti. Není to kůrovec. Kůrovec slyší na pletiva, které jsou našlapané lehce dostupnými dusíkatými látkami, které jsou směřovány do rychlého růstu. Proto je schopen udělat tolik generací a proto je tak agresivní. Ale primární je výživa, kterou rostliny od jak živa byly adaptovány na limitující dusík. A to prvotní zemědělci záhy zjistili, protože pěstují jednoroční plodiny a protože tyto právě mají tu strategii ukládat až 80% svých nějakých asimilátů do semen a zase z toho ten prvotní zemědělec profituje. A profitujeme z toho dodnes. A stačilo to obejít po té druhé světové válce nabídkou dusíkatých živin. Ale v půdě se začalo něco dít. A z toho hnojiva, jestli nakonec v lidských ústech z prvních údajů bylo 4% z těch dusíkatých hnojiv. Ale kolik škod to nadělalo během své cesty? A kolik tento ozubené kolečko závislosti na fabrikách, které produkují dusíkatá hnojiva, a pak najednou nebylo fosforu a nebylo drasla, tak se to muselo doplňovat tak, aby to nebylo limitující. Kolik to nadělalo škody? A už jsou jiní, kteří jsou nachystaní zase to svoje kolečko tam zasunout a mluvil jsem o těch GMO kapitánech. Rozumíme si? Tak já děkuji za velmi obsáhlou, širokou odpověď. Díky, Jaroslav Záhora.